2,5 hodiny je sama na jevišti a hraje více než 15 rolí, včetně role svého psa. Shirley Valentine je skutečně výjimečná divadelní šance, ale zároveň mimořádně náročná inscenace. Simona Stašová ji zvládla tak precizně, že po 3 letech má na kontě přes 400 repríz. Jednu z posledních viděl zcela zaplněný sál Domu kultury v Hodoníně. Nebudu předstírat, že to náročný není. Je to náročný. Je, to tělo už dopředu ví, co ho čeká a tak jako zvláštním způsobem sbírá síly. A řekla bych, že je to asi to nejtěžší, co jsem kdy v životě ve své kariéře hrála. Ale nejkrásnější. Shirley Valentine je čtyřicátnice, která prožívá typickou krizi středního věku. Děti odrostly a s manželstvím to jde z kopce. Když překročíš čtyřicítku, začneš mít pocit, že všechno pěkný už je za tebou a lepší už to nebude. Asi jsem se vyvíjela nějak moc rychle. Protože přesně tenhle pocit jsem měla už v 25. Ale tím nechci říct, že můj mužský je špatný. To ne! To ne! To ne! Jenom je k ničemu. Já myslím, že všechny ty ženský, který sedí v hledišti, tak jsou Shirley Valentine. A já jsem to vzala za svý, jsem to já. Simona Stašová podle svých slov více než rok váhala, než tuto roli přijala. Bylo jí totiž jasné, že se svou náročností zcela vymyká z běžné divadelní produkce. Dalších 6 měsíců pak trvalo učení mnoha stránek textu a nastudování jak fyzicky, tak emočně mimořádně náročné role. Já si to pamatuju podle emocí. Já bych vám to teďko tady takhle neodříkala suše. Já bych musela k tomu vzít ty židle a musela bych to začít hrát, aby mě to naskakovalo. Výjimečný divadelní koncert pro jedinou herečku teď v divadelním cyklu Hodonínského domu kultury vystřídá představení, které bude naopak plné postav a pohybu. Divadlo Radka Brzobohatého sem 22. května přiveze slavnou hru Tančírna.